jako když tak se to bude dát jako nějak přebarvit. Tak ono to vždycky může přebarvit, ale já nechci si to vlastně vypadnout jasně, no. Ale hlavně ono, jak to udělají, tak to bude vypadat jako to. A pak až se to rozchodí, tak to bude vypadat. Ale
ty to nevíš, ty se mi to